Viktor Farkas: Průvodce nevysvětlitelnými jevy. Devátá část: Mimo tělesné zážitky. Jak můžeme vidět nejen na McDonaldově případu, zřejmě se u fenoménu dvojnictví i astrálního putování, které dnes bývá označováno jako zážitky out of body, tedy OOB, jedná o dvě strany téže mince. Je příznačné, že nepřízní osudu pronásledovaná Emilie Sažejová vedení školy sdělila, že se rozdvojuje silou vůle. Na otázku, proč to dělala před chovankami penzionátu, se ospravedlnila, abych posílila disciplínu. Dívky museli vědět, že je stále někdo pozoruje. Tato chválihodná Emilina odpovědnosti ovšem před propuštěním stejně neuchránila. Astrální dvojník si tajně a potichu, nezřídka pod novými názvy jako Alter, Eko a podobně, našel cestičku jak do literatury, například G.T.O., tak i do psychologie, připomeňme v tomto ohledu Jungovy stíny. Jeho působení je ovšem známo z mnohem hlubší minulosti. Představa, že máme druhé duchovní tělo, které ostatní lidé mohou občas vnímat, je stará jako samolidstvo. V roce 1978 etnografická studie Dana Šil se prokázala, že u 57 ze 60 rozmanitých kultur existuje tradiční víra, že část lidské osobnosti je nezávislá a může se od hmotného těla oddělit. Toto přesvědčení však představuje jedinou schodu. V barmě se duchovní tělo nazývá motýl, zatímco jihoamerický americký kmen Bakáriů mluví o andadůře, stínu, který může odhodit svůj hmotný obal. Podle afrického etnika azandů má každý člověk dvě duše. Jedna z nich, již říkají Mbisimo, opouští tělo během spánku prožívá své bytná dobrodružství a setkání se svými protějšky. Podle představ Azandů obývá lidstvo naši planetu ve dvou formách – tělesné a astrální. Ve Skotsku a Norsku představuje Vardegr, netělesný předchůdce známý jev. V tomto případě mají o astrální projekci, která nás předchází. Zážitek Eriksona Gorikvese je téměř klasický případ Vardegrova projevu. Profesor fyziky Vajrende z Osla se neostýchal veřejnosti přiznat, že v Norsku je téměř všedním úkazem, když příjezd nějaké osoby je Vardegrem předem ohlášen. Je možné slyšet, jak odemyká domovní dveře, vstupuje po schodech, a provádí veškeré úkony, které se obvykle dají předpokládat u očekávaného člověka po jeho příchodu. Vyšetřování ukázala, že zvuky připisované Vardegrovi se začínají ozývat v době, kdy se dotyčný člověk rozhoduje o cestě nebo už se na ní vydal. Existuje mnoho případů, ve kterých se tento fenomén uplatňuje s takovou pravidelností a spolehlivostí, že se hospodinky podle něho řídí při vaření jídla. Fenomény OOB jsou z nejrozmanitějších pohnutek už dlouho zkoumány badateli z různých vědních oborů. Nezřídka bývá cílem výzkumu přání, aby se tyto projevy spolehlivě odkázaly do říše fantazie. Zametání pod koberec není ovšem v tomto případě nijak jednoduché. Už v roce 1886 zaznamenal Edmund Gurney 350 podobných případů a od 20. století se odpovídající poklady hromadí geometrickou řadou. V letech 1961 až 78 zaplnil angličan Robert Krukal devět knih několika tisíci takových záhad. Jihoafrický biolog dr. John Poyton z Univerzity v Natálu Vyzval čtenáře jednoho časopisu, aby mu popsali své osobní astrální cesty. Obdržel záplavu dopisů, z níž vyfiltroval 122 případů, které se daly brát vážně. Stejný postup anglické matematičky Celie Greenové vedl v roce 1968 k získání 326 důvěryhodných zpráv. Doktor Whitman spochybnil v roce 1956 po analýze 550 případů, které sám schromáděl, zveřejnil úvahu, že by se mohlo jednat o nějakou formu mystického nebo halucinačního efektu. Tento odvážný názor zdůvodnil poukazem na skutečnost, že příslušné osoby při svých astrálních výletech získaly informace, které by za běžných okolností nikdy nemohly nabít. Rozsáhlé výzkumy, například významné šetření profesora Hornela Harta ze sociologického a antropologického institutu při Dukeově univerzitě v Durhamu v americkém státě Severní Karolína, vedly ke zjištění neuvěřitelného poznatku, že 10% obyvatelstva ve většině civilizovaných zemí zažilo nebo pravidelně prožívá mimo tělesné zkušenosti. Ještě výmluvněji hovoří studie, kterou provedl psychiatr Fowler Jones z Kansaské univerzity v roce 1982. K tomu, aby získal absolutně reprezentativní vzorek obyvatelstva, oslovil podle principu náhodného výběru 420 respondentů a každého se zeptal, zda má nějaké zkušenosti s mimotělesnými zážitky. Neuvěřitelných 339 osob z této skupiny odpovědělo kladně. To všechno vyznívá velice věrohodně, ale na druhé straně ani učení o dutém světě nebo třeba geocentrickém systému nelze upřít jistou přesvědčivost. Nejlepší je, jako vždycky, předložení praktického důkazu. Existují případy mimotělesných prožitků, které přinášejí hmatatelné výsledky? Ano, existují a není jich zrovna málo. Na dva z nich se nyní zaměříme. Jeden pochází přímo z triviálního každodenního života, vždyť i tak podceňovaná všednost má své fantastické stránky. A druhý je spektakulární. Nalezená kniha Americký fyzik Michael Talbot popsal v knize Beyond the Quantum, tedy za kvantem, osobní prožitek OOB z vlastního mládí, s nímž vás teď ve zkrácené podobě seznámím. Jedné noci jsem měl neobyčejně živý sen. Vznášel jsem se nad vlastním tělem a zhlížel na sebe. Bylo to něco ohromujícího, protože tento věm, stejně jako ložnice, působil naprosto reálným a důvěrně známým dojmem. Vůbec jsem si nepřipadal jako ve snu. Rozhodl jsem se, že z toho vytěžím co nejvíc a trochu se v netělesném stavu proletím. Vznášel jsem se nejdřív v obývacím pokoji. Po celou dobu jsem se divil, že se tato skutečnost neprojevuje jako sen. Právě naopak. Nic nebylo přízračné, neurčité nebo nereálné. Každý jednotlivý předmět, každý kus nábytku a všechno ostatní se prostě nacházelo na správném místě. Vypadalo to, jako bych skutečně procházel domem. Pocit vznášení mě natolik obšťastňoval, že jsem pustil z hlavy všechny nesrovnalosti a jen jsem si tento stav vychutnával. Cítil jsem se ve vzduchu jako ryba ve vodě. Zamířil jsem k velkému oknu s krásným výhledem. Než jsem stačil změnit kurz, bez námahy jsem jim proklouzl a ocitl se venku. Ohledl jsem se přes rameno, abych viděl, jestli jsem okno nepoškodil. Bylo naprosto nedotčené. To mě udivilo. Zmateně jsem se vznášel dál. Přitom jsem zhlížel na vlhkou trávu. Najednou jsem uviděl knihu. Snesl jsem se trochu níž, abych si přečetl její název. Byl to zborník krátkých povídek Gidemo Pasána, pocházející z 19. století. Samozřejmě jsem znal jméno tohoto věhlasného francouzského autora. Nikdy mě však moc nezajímal, takže jsem si to neuměl vysvětlit, jaký význam by pro mě mohla jeho antologie mít. Je známo, že nám sny občas poskytují indicie, třeba že většinou v symbolicky zakódované formě. O nic takového tady nešlo. Na druhé straně jsem spatřoval v nemotivovaném objevení knihy absurditu, která je příznačná prosny a kterou jsem do posud postrádal. Tímto poznáním můj noční, mimotělní výlet skončil. Další, na co si pamatuji, je až ranní probuzení. Když jsem později šel do školy, zastavila mě sousedka. Vyprávěla mi, že se procházela v lese nedaleko našeho domu. Přitom ztratila knihu vypůjčenou z veřejné knihovny. Bylo to pro ní velmi nepříjemné, protože se jednalo o poměrně těžko dostupnou sbírku krátkých povídek Mo Pasána z 19. století. Zeptala se mě, jestli jsem knihu náhodou nezahlédl. Byl jsem nevýslovně ohromen. Aby pochopila důvod mého neskonalého údivu, vyprávěl jsem jí o svém snu. Pak jsme společně zamířili rovnou k místu, kde jsem knihu z ptačí perspektivy viděl. Přesně tam také ležela. Pro můj zážitek existuje víc vysvětlení. Pro mě nejpravděpodobnější spočívá v tom, že mé vědomí nebo jeho část ve spánkovém stavu opustila tělo a skutečně tu knihu viděl. Tehdy mě poprvé napadlo něco zneklidňujícího a z vědeckého hlediska zcela neslíchaného, že vědomí a všechny pocity a věmy, které jsou definovány jako já, nejsou zřejmě spojeny s biologickým mozkem tak silně, jak jsem si doposud myslel. Je to úžasná věc, ale třeba přece jen jde o groteskní spojení neuvěřitelných náhod. V druhém, spektakulárním případě OOB však musíme na dosud až příliš zneužívanou náhodou tak jako tak rezignovat. Písemné poselství astrálního poutníka V roce 1828 se britská loď z Liverpoolu už několik týdnů plavila ledovými vodami severního Atlantiku. Jednoho dne objevil první námořní poddůstojník Robert Bruce v kapitánově kajutě neznámého člověka, který něco psal na tabuli. Bruce věděl, že muž nepatří k lodní posádce a tak ho pokládal za černého pasažéra. Spěšně se vzdálil, aby přivedl kapitána. Když se oba muži vrátili do kajuty, nikdo tam nebyl. Nacházela se tam jen zpráva od tajuplného návštěvníka. Přejděte na severozápadní kurz. Loď byla prohledána od zhora dolů. Nepodařilo se objevit žádného nechtěného účastníka plavby. Pak nechal kapitán nastoupit celou posádku a každý její člen musel obsat nalezenou zprávu. Žádný z rukopisů se ani v nejmenším nepodobal písmu záhadného poselství. Byla to natolik zarážející skutečnost, že kapitán se rozhodl výzvy uposlechnout. Loď, která byla na cestě do Nového Skocka, zamířila na severozápad. Nedlouho po změně kurzu zahlédl plavčík ze stěžňového koše plavidlo, které uvízlo v severoatlantickém ledu. Kdyby byla posádka objevené lodi odkázána sama na sebe, znamenalo by to její jistou zkázu. Nyní však nečekaně dorazila pomoc a tak mohli být námořníci z ledového nebezpečí vysvobozeni. Všichni se přemístili na britské plavidlo. Bruce si přitom všiml jednoho muže, který jakoby z oka vypadl tajumplnému písaři. Požádal ho o napsání několika řádek. Tentokrát byla obě písma totožná. Muž vyprávěl, že když jejich loď uvízla v ledu, usnul. Ve snu se ocitl v jiné kajutě a po probuzení věděl, že záchrana už je na cestě. Mučením zbaven těla K mimotělesným prožitkům dochází v nejrozmanitějších souvislostech a z nejrůznějších podnětů. Jejich jevové formy se obměňují stejně jako spouštěcí mechanismy. Koho by ku příkladu napadlo, že takovou roznětkou může být mučení? Jednou z nejpolitování hodnější skutečností je zřejmě to, že na celém světě každý den četné duše opouštějí během mučení lidská těla, protože nešťastní trýznění nepřežije. Od 11. září 2001 to platí i pro vězení, v níž se mučení používá se souhlasem největšího nositele demokracie všech dob. U Eda Morela by ovšem pochopové našich dnů selhali stejně jako jejich kolegové na počátku 20. století. Spisovatel Morel, vyhlášený bojovník proti kapitalismu, Jehož Jack London obdivoval tolik, že ho učinil hrdinou svého posledního románu z roku 1915, Tulák po hvězdách, se v mládí často dostával do konfliktu se státní mocí. Proto poznal letské americké vězení důvěrně zevnitř. V knize 25. muž Morel popisuje ohromující zkušenost z doby, kterou strávil ve vězeňském mundúru. Tehdy se s odbojnými vězní nikdo moc nepáral. Stačila trocha mučení a většinou začali brzo spolupracovat. Tento výchovný proces musel několikrát absolvovat i nepohodlný Ed Morel. Dozorci přísahali na zaručenou účinnost promyšleně dávkovaného tlaku. V praxi to probíhalo asi takhle. Vězni byli určitým způsobem sešněrováni do svěracích kazajek a politi vodou. Při vysíchání je kazajka začala ještě více stahovat. Nešťastník se cítil tak, jako by ho ve smrtelném obětí svírala anakonda. Je to bestiální metoda, jejíž princip byl převzat od indiánů. Poprvé na tom Morel byl jako všichni ostatní. Byl přesvědčen, že ho tlak rozdrtí. V hlavě mu explodovaly jiskry, před očima se mu všechno točilo. Z nenadání však nesnesitelný pocit zmizel. Přítomní dozorci měli dojem, že vězeň usnul. To ještě nikdy nezažili. Zatímco bezradně postávali nad mužem, který měl křičet nebo alespoň chrčet, bloudil Morelův duch kdesi v dálce. Jako zvědavý turista poletoval ulicemi San Francisca. Přitom si povšiml letčeho, například vraku v San Franciském zálivu, O kterém nemohl z předchozího života vědět. Guvernér George Hunt později potvrdil, že Morel uvedl celou řadu informací o nejrůznějších detailech nacházejících se za stěnami věznice, k nímž rozhodně nemohl mít za pobytu ve vězení přístup. Zajímavá podrobnost. Když Eda Morela přestali mučit, schopnost opouštět tělo zmizela. Uvedený příklad je další indicí toho, že v homo sapiens vězí něco víc, než co si dokáže představit akademická moudrost. Nehledě na to se v něm navíc zřetelně projevuje i základní důsledek prožitků OOB, na němž si racionalisté pokaždé spolehlivě vylámou zuby. Jde o nesporné poznatky, které jedinec před upadnutím do tohoto stavu nemohl nabít. Zvlášť názorně to vystupuje do popředí u operací. Neexistující vědomosti Zubní lékař dr. Barney Clark, který se v roce 1982 stal v Sietlu prvním příjemcem umělého srdce, připojil k tomuto s ním spojovanému medicínskému počinu i nádech fantastična. Uvědoměle totiž sledoval z určitého bodu své operované tělo, sklídněné v hluboké narkóze, na němž usilovně pracovali chirurgové. Clarkovi detailní popisy jednotlivých úkonů provedených během dlouhého zásahu včetně podrobností o specifických zákrocích za hranicemi chirurgické rutiny v době, kdy transplantace srdce ještě rutinou nebyla, jsou prostě nevysvětlitelné. Tato zkušenost ovšem není nijak výjimečná. Kardiolog Michael Sabom, profesor na Emoryho univerzitě a člen medicínského centra v Atlantě, neměl o těchto fenoménech valné mínění. Aby přišel takovým mýtům definitivně na kloup, provedl přísně kontrolovaný seriózní pokus. Netušil, že právě po tomto experimentu se ze Šavla stane Pavel. Profesor dal dohromady kontrolní skupinu 25 pacientů, kteří už předtím museli kvůli srdečnímu infarktu do nemocnice. U všech byla konstatována zástava srdce, ale byli zase oživeni. Prošli tedy stejnou situací. Sabon velmi pečlivě dbal na to, aby v této skupině nebyl nikdo s mimotělesným prožitkem. Kardiolog účastníky pokusu požádal, aby si představili, že vlastní znovu oživení prožili jako třetí osoby a chtěl po nich co nejpřesnější popis toho, co se s nimi dělo. 20 respondentů uvedlo rizí fantazie, které neměly s reálným znovu oživením nic společného. Tři zřejmě vykazovali určité lékařské znalosti, protože celou záležitost popsali v podstatě správně, ale jen v obecných rysech. Dva o tom, co se s nimi dělo, nemělo sebe menší představu. Pak profesor vytvořil referenční skupinu, schromáždil 32 osob, které uváděli, že během srdeční zástavy prožili zkušenost OOB. I tyto respondenty požádal o přesné a podrobné vylíčení oživovacího postupu. Správně popsalo tento proces 26 osob, údaje však nebyly dostatečně podrobné, aby mohl jednoznačně rozhodnout. Šest respondentů však uvedlo podivu hodně přesné a později ověřené údaje o vlastním kardiopulmonárním znovu oživení. Jedna osoba sepsala tak exaktní výklad, že s něčím podobným nikdo nepočítal. Profesor Sabom ho ocitoval v knize Vzpomínky na smrt, vydané v roce 1982 a opatřil ho vlastním komentářem. Nikdy jsem nezhledal ani jen náznak toho, že by tento pacient měl víc lékařských vědomostí než průměrný lajk. I okolnost, že podrobnosti prozradil až po mém tvrdošíné naléhání, mluví proti tomu, že se jednalo o polovzdělance, který by se vychloubal vlastními vědomostmi nebo chtěl záležitost rekonstruovat vlastními silami. Když jsem použil běžný lékařský výraz pádlo pro nástroj na elektrickou masáž srdce, muž mě i hned opravil slovy to nebyla pádla, pane doktore, jen kotouče z držáky. Viditelně o problematice nic nevěděl, ač dokázal celý úkon naprosto přesně popsat. Sabom dospěl ve své knize k tomuto závěru, že k vysvětlení existujících faktů se nejlépe hodí mimotělesná hypotéza. Zpráva o mimotělesných prožitcích amerického spisovatele Harolda Shermana je ještě o stupeň výmluvnější. Podle mého názoru s konečnou platností překročil hranici mezi ještě možným a běžně už nevysvětlitelným. Autor totiž sledoval lékařskou chybu na sobě samém od někud od stropu operačního sálu. Zásah, kterému se Sherman musel podrobit, nebyl relativně nijak složitý a přesto při něm došlo k téměř fatálnímu přehmatu. K dispozici nebyl anesteziolog a tak narkózu provedl narychlo přivolaný nespecialista. Přitom pacienta chloroformem předávkoval. Sherman, který se z nenadání nacházel nad vlastním tělem, s narůstajícím zoufalstvím přihlížel, jak lékaři hekticky provádějí oživovací pokusy. Za nedlouho se však jeho duch a tělo znovu spojili. Záležitost nakonec přece jen dopadla šťastně. K nevýslovné ostudě obou u operace přítomných lékařů se ukázalo, že pacient, který se jen o vlásek vyhnul smrti, je o úkonech prováděných v průběhu operace, když se vymkla kontrole, dokonale informován. Dokázal dokonce rekapitulovat rozmluvu mezi operujícím lékařem a náhradním anesteziologem. Vědci věnující se projektům na výzkum nebo zesměšnění mimo tělesných fenoménů narážejí na obdobně strukturované a nezvratně zdokumentované případy s působivou pravidelností. Mandle Ingo Svona V roce 1971 se u doktorky Carlis Osisové, ředitelky výzkumu Americká společnost pro psychický výzkum, Přihlásil se svým příběhem mladý umělec a spisovatel Ingo Svon. Jako dítěti mu byly vyoperovány mandle. Protože se po celou dobu zákroku nacházel mimo vlastní tělo, malý pacient z místa nad lékařským ramenem s dětským zájmem přihlížel jeho průběhu. Když lékař odstraňoval mandle, potichu přitom klel. Potom je odhodil do skleněné misky postavil ji na polici a dal před ní dvě role gázy, aby nádobku nebylo vidět. Po několika minutách se mladý svon probral z narkózy. Nejdříve ze všeho se zajímal o mandle, chtěl je vidět a tak ukázal na místo, kde byla za gázou schovaná skleněná miska. Přitom s nevinnou upřímností poznamenal, že si lékař během zákroku ulevoval slovy do prdele. Je to působivý příběh, ale v tomto případě jde jen o špičku ledovce. Jmenovaný americký umělec patří totiž ke zvláštnímu druhu lidí a to k osobám, která OOB praktikují z vlastní vůle, opakovaně a naprosto cílevědomě. Tito jedinci, pro jejíž označení neexistuje odborný termín, mohou opustit své vlastní tělo kdekoliv a kdykoliv. Pro Ingo Svona byla tato schopnost samozřejmostí od nejranějšího dětství. Obzvlášť ho bavila hra, při níž svým astrálním tělem pronikal pod povrch naší planety, jako pravý syn z pohoří Rocky Mountains, kde spatřil světlo světa, bylo pro něho největším potěšením sledování rudných žil. A jeho výlet na Merkur. Kolem 20. narozenin Svon přestal s dětskými hříčkami tohoto typu, začal brát astrální putování vážně a byl stále úspěšnější. Pravdivost všech jeho zpráv o netělesných toulkách doktorka Osisová během řady pokusů bez problémů ověřila, protože Svon po každé výpravě popsal vše a každého, koho viděl, Aniž by byl na příslušném místě fyzicky přítomen. Na rozdíl od podobným talentem obdažených jedinců se zdálo, že Svon nezná sebe menší prostorové omezení. Tvrdil dokonce, že své duchovní tělo vyslal k planetě Merkur, kterou dělí od Slunce nejmenší vzdálenost. Tomu ovšem nikdo nechtěl uvěřit. Zároveň však nikdo neuměl objasnit, odkud Svon bere naprosto exaktní astrofyzikální údaje, které tehdy neměl k dispozici ani kosmický úřad NASA. Patřila k němu i informace o zvláštní formě magnetického pole planety Merkur, které popsal v době, kdy se všeobecně věřilo, že Merkur žádné magnetické pole nemá. Zůstává ale skutečností, že sonda Mariner 10 která byla později vyslána do nitra slunečního systému, odvysílala k Zemi údaje o Merkuru, které dokonale odpovídaly datům uváděných Svonem. Každodenní astrální výlety Olivera Foxe Méně známý než Ingo Svon je angličan Oliver Fox, narozený v roce 1885. V mládí krátce po začátku 20. století začal posílat svého ducha na astrální cesty. V období zdravotních obtíží Fox velmi intenzívně snil a snad právě proto se na své spánkové prožitky přesně rozpomínal. Když se jednou ve snu nacházel na pobřeží, pocítil silnou, přímo nutkavou touhu se tam skutečně projít. Na to se v jeho vědomí odehrál bizarní niterný boj, při kterém se část jeho já utkala s druhou částí. Docházelo k podivným střídáním místa děje. Pobřeží mizelo a nahrazovala je ložnice a zase naopak. To se zopakovalo několikrát. Najednou došlo k jakémusi si škubnutí, jako by se přetrhl neviditelný pás. Fox se opět nacházel na pobřeží, Jenže tentokrát všechno kolem něj vypadalo naprosto reálně. Cítil se být osvobozen ze sevření těla, ale nebyl si jistý, co se vlastně děje. V následujících týdnech a měsících začal opatrně experimentovat. Chtěl si ověřit, zda při astrálních cestách může získat informace, které by předtím jinak zůstaly utajené. V předvečer přijímacího pohovoru vyslal svého ducha, aby zjistil, jaké otázky mu budou příštího dne položeny. Povedlo se. Skutečně šlo o úkoly, s nimiž se kandidáti museli příštího dne vypořádat. Jeden z nich byl formulován tak podivně, že prostě nebylo možné uhodnout toto zadání předem. Příběh Olivera Foxe dobře zdokumentován, ale není tak spektakulární jako historky většiny jeho kolegů, protože Fox praktikoval cosi jako všední astrální cesty a na veřejnosti téměř nevystupoval. Kdyby občas nevyzval jiné lidi, aby vyslali svá astrální těla na místo, kde se mají setkat s jeho duchovním tělem, zůstal by nejspíš zcela nepovšimnut. Jednou se taková spirituální schůzka opravdu vydařila uskutečnila se v Southampton Common School. Fox si svůj dar uchoval až do smrti. Navozoval oddělení těla a ducha pomocí metody vykazující značnou podobnost s tantricko-hinduistickými meditačními technikami. Ve stáří to už pro něho bylo příliš namáhavé. Přesto se mu stále dařilo astrálně putovat po starém způsobu tím, že vědomně snil. Úplně jinak probíhal život američana Silvena Maldúna, jemuž bylo souzeno napsat standardní dílo o fenoménu mimotělních prožitků OOB. Zemitý astrální poutník V mládí, podobně jako Fox churavějící Maldún, ve 12 letech objevil, že dokáže odloučit ducha od těla. To byl počátek děsivé zkušenosti plné fyzického a psychického utrpení. Během doby se však naučil vědomě podnikat astrální výlety. Protože pro své blížší stále zůstával nepopsaným listem, nebyl během svých pokusů s OOB ušetřen mnoha trapností. Například přistoupil jednou na ulici k dívce a zeptal se jí, jak se jí daří. Odpověď zněla nikoli překvapivě, aby táhl k čertu. Oslovená nemohla vědět, že Maldúnovo astrální tělo před několika dny navštívilo farmu, kde žila. Tehdy se spolu také setkali. Maldún ze sebe nenechal dělat hlupáka a popsal rozčilené dívce obývací pokoj rodiny. To jí ohromilo. Všechno totiž do nejmenších podrobností souhlasilo. Jak to mohl vědět? Z tohoto neortodoxního rozhovoru vzniklo mezi Maldúnem a mladou ženou mnohaleté přátelství. V následujícím období si klidně a strálně cestoval a nedělal z toho žádnou vědu. Tak to pokračovalo déle než deset let. Pak se Maldún díky četbě knihy Harrywarda Carringtona, parapsychologa a významného člena americké společnosti pro psychický výzkum dozvěděl, že se o fenomén, s nímž je důvěrně obeznámen, zajímá věda. zápětí navázal s uvedeným autorem a badatelem kontakt. Carrington okamžitě poznal, že má co činit s mimořádným přírodním talentem, a požádal Maldúna o spolupráci. Toto spojení vedlo v roce 1929 ke zveřejnění autobiografického díla. Projekce astrálního těla Vydání knihy zapůsobilo jako bomba, hodně se četla a vyvolala mnoho diskuzí. Na knižním trhu v německy mluvících zemích se objevila až o několik desetiletí později pod názvem Die Ausendung des Astralkörpers – Vysílání astrálního těla. Je zajímavé, že tento američan ztratil schopnost OOB, když se jeho zdravotní stav zlepšil a byl po letech skromného života konečně hmotně zajištěn. V roce 1971 Silven Maldún zemřel jako úplně tuctový člověk a přes bývalou slávu nikým nepovšimnut. Jenom zasvěcenci věděli, Jaká fascinující osobnost navždy opustila pozemské prostředí. Postoj, který mal dům zastával po celý život k vlastní schopnosti, jež rozhodně nepatřila ke všedním záležitostem, je přímo osvěžující. Zásadně se distancoval od okultně neurčitých představ, že jeho duch prodlévá v jiných dimenzích a na neznámých úrovních. I jeho astrální tělo stálo oběma nohama pevně na zemi. Ani bych nevěděl, kde bych měl ty vyšší sféry hledat. Zněl jeho neměný komentář. Druhé tělo Roberta Alana Monroe. Zřejmě nejznámějším astrálním poutníkem a zároveň badatelem v oblasti OOB byl američan Robert Alan Monroe. Který žil v letech 1915 až 1995. Tento odborník na elektroniku a kabelovou televizi, autor, skladatel, programový ředitel, producent a velkopodnikatel, který žil mnoho let na farmě v Blue Ridge Mountains v Nelson County ve Virginii, vystudoval matematiku a publicistiku. Po závěrečných zkouškách se věnoval elektrotechnickým médiím. V níž prokázal neobyčejnou mnohostranost a rychle se propracoval do vedoucích funkcí. I v reklamní branži absolvoval krátké, ale působivé vystoupení. Hlavním faktorem jeho života byly a navždy zůstaly mimo tělesné zkušenosti. Pro syna univerzitního profesora a lékařky byly důkladnost a vědecký postup po celý život takovou samozřejmostí, že mu dnes vděčíme za nejpřesnější a důkazně nejhodnotnější záznamy, které o tomto fenoménu existují. Monroe naprosto přesně zdokumentoval kolem 600 svých astrálních cest. Většina představitelů vědecké obce připisuje jeho závěrům hodnotu absolutní průkaznosti. Monroeova dokumentace má hned dvojí význam, protože on sám byl naprosto seriózním vědcem v roce 1973 založil Monroe v Institut aplikovaných věd s četnými laboratořemi a dobrým přístrojovým vybavením. Jeho výzkumy zaměřené na rychlejší učení cestou rozšíření vědomí jsou bezvýhradně uznávány. V roce 1975 mu byl na metodu relaxace ve spánku udělen patent. Monroeovi mimo tělesné zkušenosti se objevily v 50. letech 20. století. Jednoho nedělního odpoledne dřímal na gauči v obývacím pokoji, když jeho tělo zasáhl jakýsi teplý světelný paprsek a vyvolal lehké vibrace. Tento pocit byl natolik zvláštní, že Monroe vyhledal lékaře a však ten pouze konstatoval, že jeho klient je zdravý jako rybička. Popsaný zážitek se však opakoval, kdykoliv usnul nebo se nacházel v polospánku. Jednou přitom Monroe velmi intenzívně pocítil, že by dokázal prostrčit ruku podložkou u své postele a potom i skrz podlahu. O čtyři týdny později došlo k průlomu. Opět se ho zmocnili teplé kmitočty, které se následně přesunuly do hlavy, a zřejmě se tam koncentrovali. Po otevření očí zhlížel dolů na své fyzické tělo. Jeho duch se vznášel těsně pod stropem. Toho tak rozrušilo, že spadl dolů jako po výskoku na trampolíně a znovu splynul s vlastním tělem. Po nějaké době bylo Monroeovi jasné, že tento efekt může navodit svou vůlí. Potom se mu dostala do rukou díla Maldúna a Carringtona. Uklidnilo ho, že něco takového neprožívá jako prvý ani jediný a začal s neobvyklou schopností experimentovat. Jeho astrální tělo čile putovalo sem a tam, přičemž se Monroe snažil z těchto výletů zapamatovat co nejvíce podrobností, aby si mohl nové poznatky ověřit. Zhoda astrální informace a reálných skutečností, konkrétních předmětů, lokalit a tak dále byla vždy stoprocentní. Všechny dosažené výsledky jsou svědomitě zaznamenány v jeho zprávách. Jistým způsobem představuje Monroe mezi astrálními poutníky jedinečný úkaz, protože jeho duchovní tělo vykonávalo naprosto reálné úkony, což jeho kolegové OOB nesvedli. Ku příkladu, při jedné astrální návštěvě štípil kolegyni, která mu později rozčileně ukázala zarudlé místo. Monroe vítal a podporoval jakýkoliv vědecký výzkum svých schopností. Výsledky byly vždy naprosto jednoznačné. Pokusná osoba zvládla vše, co slíbila. V roce 1977 bylo doktoru Stuartovi Trmlouovi, a Jonesovi z Lékařské fakulty Kansaské univerzity umožněno zaznamenat během 30-minutového pokusu, jak Monroe astrální tělo krok za krokem vystupuje ze své tělesné schránky. Badatelé k tomu použili Beckmanův poligraf s levou i pravou okcipitální elektrodou EEG. I Charles Tart, psycholog a autor standardního díla Změněné stavy vědomí, Monroe a zkoumal a potvrdil, že jeho schopnost OOB je skutečná. Neurolog dr. Andrea Puhari a další dospěli ke stejnému výsledku. Také Monroe sepsal něco jako standardní dílo o OOB, vyšlo pod titulem Druhé tělo. Pro mnohé zůstává tento mnohostranný američan dojánem astrálního putování. Výzkumy a omily OOB Z pokusy proniknout do podstaty fenoménu mimo tělesných prožitků se nezačalo až v současnosti. Francouzi dr. Derville a Albert de Rocha Věřili už v 19. století, že zachytili astrální tělo na fotografické desce a lékaři Malta a Zalberg von Zeist byli přesvědčeni, že pomocí složitých pokusných zařízení určili jeho hmotnost. Fundovaný vědecký program zaměřený na výzkum mimotělesných fenoménů odpovídající dnešním standardům byl ovšem vytvořen až v roce 1959 už zmíněným profesorem Hornelem Hartem. Od té doby probíhají v tomto směru četné výzkumy. Například anglický parapsycholog dr. Arthur Duncan v roce 1989 hypnotizoval dvě pokusné osoby a vyzval je, aby poslali svého ducha do kolegova bytu. Měli tam zjistit, co leží na psacím stole. Později odděleně sepsané výpovědi se ukázaly jako naprosto shodné a s ohromující přesností vypočítávaly předměty umístěné na psacím stole. Z řady obvyklých pokusů poněkud vybočuje experiment, který byl proveden na věhlasné Dukově univerzitě v Severní Karolíně s mladíkem jménem Stuart Blue Harari. Ačkoliv protagonista pokusu patřil k astrálním poutníkům, pozornost na sebe nestrhl on, nýbež jeho kočka Spirit, která ve vzdálenosti necelého kilometru od svého majitele nešťastně mňoukala ve velké dřevěné bedně. Místo s kočkou byla prošpikována obrovským množstvím přístrojů, kromě jejího obrazového monitorování byly průběžně sledovány tepelné podmínky, elektrická vodivost, magnetické pole, měřilo se tu snad opravdu všechno. V průběhu 40 minut trvajícího pokusu měl Harari duchovně kočku navštívit, hrát si s ní a uklidnit jí. To se mladíkovi také podařilo. Ovšem na pouhé čtyři minuty, přesně tak, jak slíbil. Měřící přístroj nic nezaregistrovali, ale malá kočka ano. Přesně v těchto vymezených čtyřech minutách přestala srdce mě mňoukat. Protahovala se, jako by hladila neviditelná ruka, předla a projevovala bezvýhradnou blaženost. V podstatě dopadají téměř všechny experimenty poměrně jednoznačně a přesvědčivě. Toto poznání však podle mého názoru v sobě tají jisté riziko. Totiž riziko spojené s možností, že fenomén OOB je sice dokazatelný, ale přesto je mnohem záhadnější, než se na první pohled jeví. Ještě záhadnější. Není snad dostatečně fantastické to, že lidé zřejmě mohou vyslat svoji duchovní součást na výlet? Jistě, je to fantastické, ale představuje to i problémy. Nejprve se ale naskýtá filozofická otázka jestli při astrálních cestách duch nependluje mezi tímto a jiným světem, vždyť přece podle obecně rozšířeného názoru není smrt nic jiného než opuštění hmotné schránky. Řečeno jinými slovy, co by se asi stalo, kdyby se člověk se sklonem k mimotělesným prožitkům krátce před svým úmrtím rozhodl, že svůj konec bude pozorovat zvenčí. A pak tu máme ještě ryze praktické úvahy. Zda by OOB, pokud by je člověk dokázal vědomě vyvolat, nemohlo zlepšit kvalitu života mnohých invalidů. Pokud o tomto fenoménu ve všech jeho formách a projevech důsledně přemýšlíte, nutně narazíte na otázky a komplikace, které, ačkoliv je to jen obtížně uvěřitelné, tomuto fenoménu vtiskují ještě bizarnější rysy. Zamysleme se nad tím, co může vnímat ryzí duch. Co má tahle otázka znamenat? Pomyslí si spontánně který čtenář a odpoví si: No přece totéž, co všechny ostatní. A to právě ne. Proces vidění spočívá na vzájemné interakci světelných kvantů a oční sítnice. Astrální tělo, které, jak bylo mnohokrát prezentováno, Dokáže snadno procházet pevnými hmotnými výtvory, ku příkladu oknem nebo zemským povrchem, nemůže těžit z fyzikálního působení fotonů. Astrální poutník by tedy neměl vnímat vůbec nic. Zřejmě tedy fyzikální principy pro astrální cestovatele neplatí, vnímají, ačkoliv jsou naprosto nehmotní. Přesto i astrální těla občas projevují možnost jakéhosi zhmotnění. Vzpomeňte si třeba na námořníka z lodi uvízlé v ledu, který psal zprávu na tabuli, nebo na Monroe štípanec na jisté části ženského těla. Lokál 1, 2, 3 a stříbrná šňůra. Na nesrovnalosti narážíme všude, kam se jenom podíváme. S ohledem na tento poznatek bychom měli skoncovat se snahou smést jednoznačně mystické teorie o fenoménu OOB jednoduše ze stolu. Kdo může říct, co je pravdy na hierarchickém systému astrálních cest na různých úrovních Lokál 1, 2 a 3, který vytvořil Robert Monroe? Pro někoho je Lokál 1 naše fyzická úroveň, naše zde a nyní. Obě zbývající oblasti jsou psychotronické, ezoterické, metafyzické povahy. Zajímavá je skutečnost, že právě vědec přišel s takovouto myšlenkovou konstrukcí. Podobně neutrálně bychom se měli chovat k takzvané stříbrné šňůře. Astrální poutníci občas registrují třpitivou stuhu mezi hmotným a jemnohmotným tělem. To je údajně astrální pupeční šňůra, která udržuje vzájemné spojení. Je to nejspíš dost dlouhé pojítko, když si vzpomenete na cestu Inga Svana na Merkur, vzdálený od Země od 75 do více než 200 milionů kilometrů. Tím se dostáváme k rezime. Lidský duch se může za jistých okolností osvobodit od hmotných pout. Zůstává záhadou, co se přitom ve skutečnosti odehrává. Třeba do toho promlouvají jakési neznámé síly. Vždyť i vědec Monroe mluvil o tvorech, kteří vypadali jako z gumy, a o dalších exotických bytostech, jež ho při mimotělních cestách provázeli a dokázali jeho duchovní tělo vnímat. I od jiných astrálních poutníků jsme slyšeli něco podobného, samozřejmě vylíčeného s větší zdrženlivostí. Zůstává skutečností, že mimotělesné fenomény hrají v každodenním životě mnohem větší roli, než bychom si u tak fantastických záležitostí představovali. Ku příkladu jeden muž psychiatrovi Fowlerovi Jonesovi během rozhovoru sdělil, že se v astrální formě dostal na místo, kde bylo plánováno jeho zavraždění. Akce byla přirozeně zrušena, když potenciální oběť rádoby atentátníky sama aktivně oslovila. Podobné příběhy představují spíše látku, v jejímž zpracování si libuje bulvární tisk. Ostatně právě v něm se dočítáme, že Monroe organizoval semináře OOB, aby si každý zájemce mohl tento jev aktivně osvojit. Slavní astrální poutníci Stručně a jasně si připomeňme, o zkušenostech s OOB nás informují lidé všech dob, jakýchkoliv etnik, libovolného věku, víry i kultury. Astrální cestovatelé se vyskytují stejně často u primitivních národů, jako u soudobou civilizací stresovaných neurotiků. Vědci, například švýcarský představitel tzv. hlubinné psychologie Jung, popsali mimotělesné zkušenosti, umělci prohlašovali, že je zážitky o OOB tvůrčím způsobem inspirovali a najdete mezi nimi takové velikány jako Johanna Wolfganga Goethe, Davida Herberta Lawrence, Jacka Londna nebo Ernesta Hemingwaye. Ten dokonce takovou zkušenost literárně zpracoval ve svém románu v jiné zemi poté, co jí prošel v roce 1918 v první světové válce u zdravotnické jednotky zřejmě v důsledku těžkého zranění. Jediný skutečně spolehlivý závěr ze všeho řečeného může být pouze ten, že s oblibou připomínaná jednota těla a ducha stojí na hliněných nohou a realita se zase jednou projevila jako naprosto neskutečná. V tomto smyslu si dovolíme takzvané zaručeně odborné poznatky mírně spochybnit. Člověk jako zázračná bytost, myšlení bez mozku. S transcendentní fyzikální podstatou člověka nezbývá než souhlasit. Profesor Joseph Bank Rine. Mozek vůbec nepotřebujeme. Během konference dětských lékařů v roce 1980 se britský neurolog dr. John Lorber postaral svou diskutabilní hypotézou o velký rozruch. Zněla takto. Mozek vůbec nepotřebujeme. To byla vyslovená provokace. Doktor Lorber nechtěl na sebe za každou cenu upozornit a ani nebyl postižen nenadálou duševní poruchou. Otázka o nutnosti našeho organického přístroje na myšlení byla velmi dobře odůvodněná. Přesně vystihovala celou řadu podivných událostí. Na které tento neurolog narazil už v polovině 60. let 20. století. Tehdy léčil dvě malé děti trpící hydrocefalem chorobou, kterou obecně známe pod názvem vodnatelnost mozku. Na základě této abnormality neměl žádné z obou dětí mozkovou kůru. Přesto to enormní poškození. Vždyť přece mozková kůra, jak nás učí školská medicína, je sídlo vědomí. Se zdálo, že duševní vývoj dětí nebyl nijak narušen. Jedno z nich zemřelo ve věku tří měsíců. Druhé bylo ještě po roce psychicky zdravé a zcela normální, ačkoliv nepřerušené výzkumy jednoznačně prokázaly naprostou absenci mozkové substance. Doktor Lorber zveřejnil o této záhadné anomálii zprávu v časopisu Vývojová medicína a dětská neurologie. Jak už to při zveřejnění neoblíbené obchodní značky zvané nejasnost často bývá, rovnal se ohlas na jeho článek v podstatě nule.